Zdravím a vítám vás všechny u Age of Empires 2. Nějakou chvilku tu nebylo. Většinou času jsem teď věnoval trošku jiným hrám. Hlavně teda Total Warům, ale vracíme se trochu k tomu. Máme tady připravený vlastně Coastal Forest 3v3. Jsem tu já jako modrý Říman. Samozřejmě Zajda se vrací. Že zajíc skákající za Berber jako zelený a Fluffy, náš věrný kapitán, tak za Maďary, jako Tyrkisový. Eliško, kolik já přemýšlím si, nemá prostě Fluffy kem smůlu, že je na tom kraji, jestli by mu občas nevyhovalo si zahrát takhle někde vzadu, ale necháme to na něm. Proti nám je tady proxy, jako arménec. Oranžový, jo. Failový mu to vyšlo pěkně, Finch Elot. Ten hraje Burgundie pěkně jako ve prostředku, když nejlepší by to pro ně bylo vzadu. Na druhou stranu si říkám, že pro toho Japonce tady je Brvoka. Tak je to možná trochu zase na druhou stranu lepší, kvůli rybám. Je to Japonec, má ten fish bonus. Když možná počítal, že bude vepředu pro to Japonci. Arméci vlastně se dají vlastně úplně v pohodě taky. Já jsem na těch chvilku uvažoval, proč arménec, a ono to vlastně špatný není. Může mít vždycky ten upgrade na pěchotu o dobu dřív. Když nevím, jestli ve feudálu máte úplně eko na longswordsmeny. Ale špatný to asi úplně jako není, dá se to nejspíš v jistých situacích využít, takže to by šlo, protože tady jste blízko strašně u sebe s oponentem, vidíte, že moc vlastně velká vzdálenost se nedělí, navíc Fluffy má hodně naprosto hnusnou generaci, všechny surky, krom teda jednoho zlata a teda trochu kamení, když to už bude asi tak nějak trošku, no to bude spíš i dokonce zajdovo. Tak všechno má prostě vepředu té generace na restart, co si bude. Ale aspoň arménec má gold a kámen vzadu, vepředu, vzadu taky, ale to už se náleží jináčím lidem. I když možná to bude, že každý má kousek takhle. Těžko říct teda, přiznám se, že těžko se mi to poznává, či je co. Každopádně Fluffy má fakt smolnou generaci, nebudeme říkat nic. Co se týče oponentů, jak všichni už letí, co můžou na to dřevo. Japonec má dokonce víc na dřevu, bude chtít ty rybářské lodě, takže to je správně. Vlastně to podobné, to samý dělám téměř jako by já. Taky se snažím. No ale až teď jdu vlastně na ten dok, jsem šel hodně pozdě na dok. Hlavně jsem si naháněl srnky. Prasátka jsem si bral. Co se ale týče vlastně toho lesa, když se já to tak vždycky kouknu na tu minimapu, jo, ve prostředku, my tam nemáme moc děr na vlastní straně, tady je akorát jedna velká díra a pak je až tady, takový průchod. Čili my to s tou generací toho lesa máme celkem hezký. Zatímco oponent, no, mají teda ve prostředku nad fialovým jeden průchod, pak ještě také do boku, nad červenýho. Mají to možná trochu horší, budou muset víc volovat. My ten les můžeme využít něco jako na oáze, prostě pevný podklad pro naše bezpečí. Zajde to teda up. Za chvilku, za minutku a půl tam bude. Co se týče arménce, tak taky klikl. Ze strany Burgundiana přichází Loom. Je to takový různý, no. Někdo proidloval, někdo ne. Jdeme pomalu dobu. Tím, že jsem vzadu, tak jdu později. Snažím se jet navíc ve Sničanech a jet něco ve smyslu právě Fast Castle. Zatímco kluci vepředu budou muset podle mě jít agresivnějc. Ona ta mapa je, k tomu je tak víceméně dělaná. Nechcete být pozadu a nechcete hlavně se nechat zatlačit do kouta. To
je to největší nebezpečí, co vás vlastně může chytit. Obzvláště teda Fluffyho, který má ty surky fakt takové jako škaredě. A když to vidím, tak mám jakoby chuť udělat tu volu takhle kousek před to, abych si ty surky vůbec zabezpečil, ale vím, že je to hodně náročný plán. Protože za prvý to bude stát strašně dřeva a ta palisáda potom nebude to držet. Bude potřeba mít spoustu armády a tak dál. Není to úplně, řekněme, mapa, která je přátelská na to volování. Možná pokud teda takhle nemáme díru v lese, tak je pravda, že bychom možná mohli pomáhat Fluffymu třeba se domluvit, jo? Tak já to vemu od spoda, ty od zhora. Ale no, chce to ten feudál, možná rozjet nějakou army, napřed se kejt armádou a pomaličku, polehoučku bych reálně asi dělal normálně Stonewall. Třeba tady jak má Fluffy ty mlýny, tak tady od těch lesíků Stonewall. A pak pokud možno to možná vzít nějak po ty surky, ale to je takový jako šílený až možná plán. Co se týče arménce, tak rovnou přichází s Pikeman upgradem. Někdo se bál hodně jízdy. Jak děláme upgradey a tak. Já jsem připravený útočit i na vodě. Nevím, kdo přesně tam bude, ale nechci jim určitě nechat ten rychlej zdroj jídla. Takže dělám nějaký galejky. Prozkoumáváme lesík. Dělám pomalu budovy, abych mohl právě postupovat. Co se týče kluků, tak tady přichází se scouty. Vlastně zajídá a Fluffy dělá rinčku, takže půjdeme luky. Což je moc dobře. Arménec teda vzteklej, hlavně teda arménské ženy. Ty už potom jdou. No, asi to nebude za vidly, bohužel. Škoda. Co se týče Japonce, tak ten má volnou tu hudlinku. Kdyby náhodou, a jinak je celkem bezpečí. Jídlo má hlavně ve fiších, sbírá, taky si udělal teda mlýn, jako to dělává Fluffy těm srnám, když myslím si, že je to lepší nahnat tím scoutem. Člověk si vlastně jakoby ušetří to dřevo, může za to postavit tu kovárnu a no, samozřejmě potřebujete ještě 50 dřeva. Říkám, že to zaplatíte celý, ale většinu jo, což je znatelný rozdíl. Takže zatím nějaký potyčky jsou sem tam. Já pomalu voluju ten náš vršek. Ale no, záleží se to budu stíhat. Káslič je na cestě, dělám nějaký upgrade, že jo, už těch polí pomalu bude víc. A když se postupuje do kásl, tak v káslu určitě nechcete mít horší farmy. Mezitím teda vyvíjí kluci tlak na toho arménce. Bohužel ten nemá ještě fletching. Ale dělá armádu a připravuje skirmy. Určitě, co by třeba Fluffy měl udělat, buď double rangeku teda mít a produkovat se navíc střelců, a nebo se kolikrát fakt jako vyplácej jedna rančka, kovárna, fletching, přidat pak další. Ale to je podle mě o tom, jak to plánujete, určitě je lepší mít hodně střelců. Ale ten fletching se k tomu vždycky dá nějak udělat. Co se týče mě, tak snad pár fiší sejmů, než vyleze ta fajra. Nevím, jestli přidám ještě, jo, přidávám další, přidávám i přístav. A tím, že jsem v káslu, tak bych měl co nejdřív začít dělat ekonomiku. Bohužel, co se tady stává, je to, že fialovej jede se svými scouty ke mně. Takže za chvilku budu pod rašem. Moje galejka je v nepřímé situaci a zamotala se mezi fiše a padla. Scoutík, scoutí. Zatím to jde. Kluků se nic horkýho neděje. Nic špatného. Japonec ale je taky v káslu a přispívá rytíři. Zatímco já tady musím řešit ten raid, přicházím o dva vidláky, který volovali. Už to nestihli. Nebo konkrétně jeden voloval, druhý tady
bral rybičky. Takže skauti prolezli, drží mi nepřítel díru vlastně v bázi. Já bych to měl co nejdřív vyřešit. Zároveň dám trochu námořnictvo pořád, abych zbavil Japonce té vody. A za chvilku, ano, už dělám nějaký stáje. Volu se v odlinku, to určitě nechci, aby mi přepadlo moje dřevo. A zároveň posílám všude spíry. Nevím, jestli mám armor, nemám. Ta debota kesky odvádí pozornost Zajda, neustále drží oponenty u nich doma, aby měl čas Fluffy samozřejmě se zavolovat, plus udělat třeba ten castle a chce to určitě krosy. Určitě potřebujeme krosbomeny, když tam běhají ty najti. Zajda taky není v castle, ale myslím, že to je otázka chvíle nebo času. Já přidám tisíčka, tím, že jsem vzadu, mám klid, potřebuju nějakou solidní ekonomiku, abych byl schopen právě své spojence podporovat. Takže nepřátelé šli poměrně do armády. Co to má námořnictvo? No, má dlouhou cestu, má dlouhou cestu. Já mezi tím blikám Zajdovi, ale ujeli mi nikam ty skauti, nevím, kde jsou, možná jdou k tobě. Nakonec jsem je teda našel zde, ale je to scout za scouta. No to tisíčko se mohlo stavit možná více vidlema. Tak říkám, možná škoda pro mě. A jo, dělám další tisko. Důležitý nabumit. Arménci se perou z vlky. Ale to dobrý, no, že dělám ty tiska jakoby první. Hlavně abych je měl první a produkoval z nich. To je ta největší důležitá věc. Aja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 j
Tak. Třetí vidle, mrtvá. Což je strašná škoda. Útočím opět na Japonce, ten si tu nechal jenom jednu lodičku. Což myslím, že podcenil, možná si myslel, že už nepůjdu lodě, nepůjdu vodu. Ale už jenom tím, že viděl ty moje lodě, muselo mu dojít, že mám přístav. A ne možná i jeden. Podcenili teda vůbec tu vodu, to námořnictvo a přijdou o zdrojídla. A hned si zrovna hrdě postavil ten dok a akorát to přijde. Flafik je pod těžkým útokem, těch 6 rytířů, to nedělá dobrotu. Falečníka ale máme, tak aspoň tak, a jdeme do castlu. Začínám teda jenom vydržet. Arméz doráží společně s červeným. Já jedu na 3000 a Zajda míří do castlu. Snaží se volnout, aby se zabezpečil, bohužel si myslím, že tady bychom si měli navzájem jak pomoct. Možná jsem měl udělat nějaký kopínky a pomáhat vlastně defovat naše pozice. Fluffy se zatím zvládá. Brána je zamčená, zkušeně Fluffy. Vydáci bohužel umírají, jsou pod palbou těch střelců. Japonec hezky rejí. O tom žádná, ale díky bohu mám pokrytý suroviny týskama. Dělám své knighty plus mám k tomu nějaký svoje spíry, dělám pikemana. Zbroj mám. Ten nejdůležitější, aspoň teda tu feudální, že jo, dá mi to plus 2. Což je klasický castlový armor. Jo, tady mi sekají ty scouti, já jsem si říkal, kde slyším bouchat scouty. Červený ztrácí knighty pod Fluffy otiskem. Nicméně za chvilku pojede i ten Japonec na 3000. To se mi docela líbilo, jak se přesouval ten fialovej. Nedělal si týská jenom zde, ale rozhodl se i přesunout také do prostředka na ty lesy. I když si myslím, že to je docela riskantní, pokud to nezačne nějakým stylem zazdívat. Pokud neudělá nějakou vólu. Společnými silami se zbavujeme červeného raidu, co tu byl. A daří se nám teda zbavit nepřátel naší ekonomiky. Zajda přidává týsko, Fluffy přidává týsko. A co se týče mě, tak teda Japonec přece jenom ještě přidal nějaký farshipy.
Nicméně já přidávám pár lodí a měl bych to být schopen vlastně vystřílet. Myslím, že je Fafilo, jo, tady Fafilo varoval zajda před dírou možnou, ale není tu, je to tu zavřený. Takže teď bychom měli být zabezpečený. Ve Stronghuldu by vám vlastně řekl rádce, že keep is close. Takže doufejme, že nám to vydrží. Možná by to chtělo po trochu tu stunvolou začít, i když oponenti taktéž neudělali tak. Co se teda týče mě, tak zbavuju se, jak jsem říkal, těch fireů. A teď už by neměli spojenci mít vodu. Na druhou stranu Burgundian dělá kavalíra, tak pro toho Burgundiana je to víceméně nutnost. A bude asi zkoušet chodit zase ze zhora na mě. Já jsem trochu ready na to, co by se mohlo stát, ne teda proto, že jsem chtěl jít imp, tak jsem postavil takhle dvě budovy, ale plus se ty monci hodí na obranu, zároveň i na braní reliků. Podporu chlapce aspoň pár jednotkama, není to nic velkolepýho, ale aspoň něco, 4000, to by mohla být už pěkná ekonomika. Byť teda kvůli mému idlu se držím furt na úrovni toho červeného, plus teda ty 4 ztracený vidle, to není příjemný. Ale konečně přišel Japonec o vodu, úplně kompletně. Armenec si ani loďku neudělá. Zajda staví u Fluffyho hrad, aby jsme si zajistili nějakou defenzívu. A Burgundian to zkouší ze zhora. Zalekle se mnicha, ten tam započal svůj chvalospěv a zahání nepřítele. Na už vršek stonewalluju, určitě nechci, jakmile se budu věnovat nějakému souboji a tak. Pak zjistit, že a kavalíři se prosekali, je. To nikdy nechcete. Zajda teda staví ten castle, no ale bojím se, jestli to zvládne, jestli se neproseká oponent dřív a vypadá to, že ano, ale nakonec ho vlastně přinutil do fightu. Jo, výborně. Já jsem říct, že by měl Fluffy zaměřovat ty střelce, akorát teda ty kopí v tom a ještě to jde spečetit Burgundian z lesa. Čili tady přijde bohužel Fluffy i zajda o armádu, ale dokázali postavit hrad, možná čas místo opravování té kasárny sem hodit rychle nějakou budovu a zabezpečí to, plus se tedy vlastně stále díra. Jo, zajda už tam běží dávat z Stonegateu, výborně. A co se mi právě líbilo, teď už to vlastně uvidíme hezky, právě že zabezpečuje ten fialový ten les, ty průchody, to se mi strašně líbilo. V tuhletu chvíli mají nepřátelé, jakmile dodělají vólu k té vodě, tak mají zabezpečenou skoro půlku mapy, dá se tak nazvat, protože mají vlastně i ten sporek tím, že tlačí a jsou vepředu. A ten spodek je hodně důležitý, tam máte bonusový gold, bez toho nejde upřímně na té mapě dlouho vydržet, dlouhodobě, hleda, že byste rozjeli trade, ale to bychom zase měli trade jenom přes půl mapy, ten taky není nejefektivnější. Ale přežít se na tom asi dá, voda je teda v pohodě, co se týče mě, tak přispívám pořád, dělám nějaký rytíře, chci rozjet kavalíry. A dokonce jsem teda v impu, chybí mi hrad, aby jsme mohli dělat treby, na tom bych měl pracovat, což se teda dělá a ekonomika celkem roste. Byť nemám úplně nejvíc vidláků, Japonec mě stále tohle překonává, takže už má pěknou stovičku a dokonce teda už vlastní castle dělá, všude budou japonské treby. My teď musíme vyřešit tuhle tu nepříjemnou situaci, kdy nepřátelé fakt tlačí a pěkně společně. Vidíte, že kavalíři, rytíři a střelci nám dávají co pro to. Naštěstí máme podporu toho tisíčka. A jakýsi zázrakem, možná i tím, že se stál ten červený trochu, se nám podařilo tohleto vybít a vymlátit. Jednoho knighta jsem poslal na ten cíč, ať mu sundá ty mangonely.
A to se velice daří, to se velice daří. Teď jsem chtěl říct, že možná nemá Botkin oponent, ale oni mi neubírali nic pořádně, protože já mám asi imperiální armor. Proto ty krosy tolik neubírali. Voda je teda tak nějak vyhraná. Co se týče jejich zazdění, tak už je skoro kompletní. Na kopičkách dělají hrady. Japonec přispěl docela hodně věžmi, což japonské věže jsou taky docela nepříjemný. Nevím, jestli už má tu technologii teď, asi ještě ne. Konečně mi napadlo postavit hrad. A mezi tím teda bojujeme. To, že jsem první v impu, tak jsem asi úplně nedobře využil. Zatím nemáme ani čím tlačit, nemám velkou armádu, nemám hrad. A dělat asi siege zatím není potřeba. Jako beranina by mohly být třeba dobrý pro začátek, ale snadno vám to oponent zničí tím, že se musíte přiblížit na dosah ruky. Čtvrté týsko od Burgundiana. Armenec dělá pěkně týzíčka doprostřed. Tady taky další týsko. No, snaží se rozjet ekonomiku. V podstatě to mají zazděný. Mají nějakou defenzivu díky věžím a hradům. Takže bude se nám to těžko prorážet. My teď myslím, proč nám hlavně zajda bliká dolů, je, že se chceme podívat, zdali nepřítel už není na bonusovým goldu. A pokud možno, pokud nebude, určitě to bude důležitý zabrat. Co se týče mě, tak sbírám reliky. Když už nic, tak aspoň mít takovýhle bonus gold. Každá mince se počítá. A prozkoumáváme, zkoumáme a zatím tu někoho nevidíme. Byť my díky Capture Age vidíme, že tu červený už chce stavět. A dokonce i fialový hrad. Teď je to závod s časem, kdo to zabere dřív. Japonec techuje vlastně čempy. Že také řeknu, že určitě se nezastaví na tu sportsmanovi. Takže Japonec jde do pěchoty, Armenec dělá střelce, Burgundian jízdu. Tím jsou si pěkně vlastně doplněný. To se mi líbí. Já jsem zkoušel trochu tlačit, vyprovokovat nepřítele, ale úplně se nedaří. Burgundian teda nemá ale dobrý upgrade vůbec, on má akorát feudální zbroj. To je pro nás hodně dobrý. Takže jakoby daří se nám, no, se trochu prorvat, daří. Ale furt nemáme tolik sil, abychom se dostali přes tu všechnu obranu. Japonec tam sype těch věží, ještě to hezký není. Stále pod ruku kavalíry, sypu, co můžu. Ještě jsem neudělal ten unikátní tech, aby měli charge attack a dělali se rychlejš. Pěchoták jízda. Konečně vychází treby, výborně. Koukám, že už dochází asi zlato, přichází lajkavka z mý strany. Hodně upgradeů. Heavy Cav Archer. To je od Zajdy zajímavá volba, myslím, že to úplně ale je škoda teď surovin. Zůstal bych právě u těch, no. U těch Camel Archerů, že jo. Že ta upgrade jim vlastně nic nepřidá. Maximálně Partian Tactics se si mají Tambrink udělat. A máme imp, tak spíš udělat elitní, no, než Heavy Cav Archera. To možná bylo od zajdy unáhlený, no. Myslím si, že tady ten jízdní nůčišník je o dost lepší. Z naší strany teda přichází trebování, obléhání. To, co bych si měl já pozor samozřejmě na utíkající jednotky. Teď se potřebujeme držet při sobě. Jo, výborně, už dělám právě tu technologii. Takže naše kavalérie bude o dost silnější. Zajda hezky zabírá ten spodek. Vršek by měl být zazděný a v pohodě. Ačkoliv teda nemám to úplně udělaný dobře.
Myslím si, že stačí prosek nějaký baráky, ty nerovnosti tam dělají bordel vždycky. Hezky dělá upgradey, Burgundia, se mi to líbí. Přichází s Paladinem. Co se týče Japonce, tak teda sypeme tam ty čempy a halby ve velkým. Ze strany Arménce vidíme nějakého škorpíka, to je zajímavý. No. Jako myslím si, že teď byla zrovna taková moje prosba, aby jsme začali víc tlačit a zkoušeli jít dovnitř. Já jsem si jistý, že máme jako dost solidní počty proti nim. A i dobrou kombinaci vlastně jednotek. Že bude to potřeba napřed všechno odtrebovat. Odtrebovat ty hrady, ty věže. Japonec už má technologii, aby to střílelo, že jo, víc. Japonské věže jsou opravdu silné, když se takhle vylepšejí. No a bohužel teda pro mě, já jsem myslel, že ty arménský střelce obklíčím, že jim tady dám co proto, ale kavalíři bohužel nemají úspěch. A i když mám teda ten charge, tak stejně no, ta obrana je tady moc silná, těch halbů bylo taky dost. A bohužel teda jsem ztratil zbytečně asi ty kavalíry. Byl jsem zbrklej tady. Naštěstí teda kluci armády nestratili. A budeme se vytrvat, musíme být vytrvalí, odtrebovat všechno, co tu jde. Když teda ten Japonec s těma věžma fakt jako hodně zasypává, ale není zbytí, no, musíme udělat dost siege a zbavit se těch struktur. Ale si dát pozor, je super, že má Zajda balistiku, už má i ty elitní, takže lejtka by nás neměla tolik trápit. Jen si říkám, že teď, jak my vidíme tolik pěchoty od toho Japonce, já jsem se už asi měl vzdát toho dělat ty kavalíry a místo siege já jsem dělal totiž škorpy do těch Japonců, protože mi to přišlo dobrý proti těm Arménům, jenže možná byl čas přejít na pěchotu. Ta pěchota možná by byla vhodnější, no. Akorát teda dělám heavy škorpíka. Balistiku bych měl teda dělat, jestli plánu dělat škorpíky. Ty římští, že jo, jsou na to dělaný. Funguje na ně balistika. Ale chemie je taky dobrá aspoň. S trochou Minecraft to dá zvládat. No je to na bodu mrazu, no. Patová situace. Oni nás úplně nemají jak vyklepat a my nemáme jak prorazit. Že co teď s tím, že jo? Jo, takhle on mi takový sníky beranilo tady, no mé projelo. Ale jo, teď jsme docela se prorvali, to vypadá. Arménci ale zachraňuje střelce a běží na kopec. Ty věže jsou ale strašná síla, koukám. Ty kavalíři padají jeden za druhým. Pomalu přidávám ty škorpíky. Flafik dělá genitury. Proč ne? Neustále si držíme mobilitu. Naponec si tu drze těží. A super. Ty dokonce věžku tady chtěl dělat, ale tak. To Zajda vypadá, že zastaví, upozornil mě a hnedka se věnujeme těm japonským vesničanům. Je to škoda, no. Myslím si, že ty Římani jako můžou stát aspoň na kůj jedný proti jejich pěchotě. Zase se na druhou stranu říkám, že pokud nepřijde moc paladinů, moc husárů, tak ten stíč je docela dobrý. Jen by to chtělo balistiku a namasit je teda.
že na to není úplně dostatek času. Ty verveští gamelové by měli postřílet dobře ty husáry a paladiny. Když koukám, že jako často stříleli do toho, no. Stříleli do těch beranidel. Škorpíci se snaží, já to zkouším trošku majkrovat. Krejeme se pod radem, no jsme poměrně zatlačeni, co se teď týče ekonomiky, jo. Oponenti připravují trade, to je pěkný. A jsme pomalu tlačeni pryč, konečně dělám balistiku. Stále se držím těch škorpionů, pořád mi přišlo, že to docela funguje. Lightku a škorpíky, no, dělám. Akorát tlačí nás, no, šikovně nás tlačí, ta japonská pechota. Vidím opravdu se poprvé, že v té týmovce ty pěšáci hrajou docela poměrně slušnou roli. Navíc nás dost překonávají, co se týče armády, mají nějakých 60 mužů prostě víc než my. To je strašná síla. Naštěstí pro nás funguje a držíme ty hrady. Mardrholy nemá, ale tak to je možná jediný štěstí naše. Z těch věží dole zbavíme. Trošku se to přehouplo, dost nepříjemně. Stable i ze zhora teda. Neustále jedu lightku. Škorpíci. Dokonce nějaký onagery. Že nějaká dobrá střela od těch střelců by nám mohla hodně pomoct. Škorpíci spíš jedou na porážku, jak jsou mezi mýma produkcemi a ty Japonci. Ty halbáci to zlobějí. Ale furt neprorazili naše linie, což je moc dobře. A už je to tady. Konečně mi to napadlo. Začínám přecházet na tu pěchotu, protože aspoň ty pěšáci, ty legionáři s halbama budou schopný kosit tu výzdu, protože on krásně fakt jako krásně s tím funguje. Já nejsem schopen vůbec si držet ty počty, dokonce menší produkce a ta jízda mi je vždycky ten stíž dožene. Oni zde moc pěkně pracujou. Nakonec jsme ustabilizovali tu frontovou linii. Nakonec se to fakt povedlo. Já s onežrama zaměřuju ty beranidla. Myslím si, že snad trebama jsem tady střílel. No a to, co je teď potřeba pro nás, je samozřejmě namasit slušnou armii, kterou to prorvem. A půjdeme kupředu. Jo, když se tu teda zabezpečuju ty lesy, radši pro jistotu, že jo. Nikdy nevíte, kdy by mohl přijít nějaký nepříjemný rejdík, zatím teda nic. Takže frontová linie, můžeme si říct, že je docela napínavá, teda. Zase se trošičku dostáváme na kobylku. Já bych měl čapnout ty treby a už začít likvidovat ty věže pomalu. Zatímco takhle hezky tlačíme. Bude nějaký onager shot, pěknej? Zatím to nevypadá teda. Říkám, že ty bombardy mi opravdu sypají i ty onagery. Tady z ničeho něco prostě umřel, ten jeden. Tak, brzo snad budou teda na řadě naši pěšáci. Přechod na tu pěchotu mi trvá trochu díl, ale hlavně, že jsou tu jednotky, ty škorpy se mi podařily celkem namasit. To je hlavní. Bombardy uřadujou, střílí do našich střelců. Jo, já dělám. Tak konečně něco napadlo i chytrýho. Outposty, aby jsme to tady prozkoumali a viděli. Kdykoliv nepřítel vyrazí.
Ale zase se to trošku obrací. Jakmile my se přiblížíme k tím věžím vždycky, tak se to začne otáčet proti nám. Já dělám beranidla, přecházím na legionáře, konečně mě napadlo čapnout teda ty treby, začít trebovat. Vypadá to nicméně tady dobře. A co se týče teda vlastně situace nahoře, tak krásně teď vidíme, mám tu ty outposty, takže vidíme, jak tady běhá ten nepřítel a říkáme si, no jo, rejdík, i když tu jo, tady koukám nebezpečí, tady je díra, pozor Kenshine, Kenshine, je tam díra, je tam díra, ještě, že si toho nevšim, tyve, já na poslední chvíli, legionáři jdou do útoku, společnýma silama se teda snažíme, co to jde. Já ty nevím, co tady vytvářím s tou výzdu, možná jsem jenom na klik, že chci s nima dovnitř, což se úplně nedaří. Boj je to krvavej, myslím si, že tato hra bude hodně o killech. Lida si krásně drží, ale hodně pěkný počty těch Camel Archerů. No a nám nezbývá prostě nic jiného, než se prostě pomalu jistě prorvat. Zároveň Arménec přichází o produkci, co se týče siege vepředu. Zajda mu to tady pěkně utnul hrady. Hlavně super, že má Zajda spoustu hradů, může neustále produkovat. To je paráda. Dokonce si udělal, myslím, že teď regeneraci ty velbloudy. Ať se nám z toho zasekla hra. Zkouší se prosekat ten Burgundian skrz market. Já už na to posílám vlastní kavalerii. Burgundian neustále teda zkouší redit. Chlapci se už dostali dovnitř, nebo jsme se prosekali. Falfik běží, když myslím si, že zrovna genitur raid není úplně ideální. Ale tak aspoň něco. Co se týče teda mě na frontě, tak já postupuju pomalu kupředu. Budu se snažit likvidovat ty věže a pomalu se přesouvat dál a dál. No, ty věže už za chvilku sundáme snad. Zajda hezky drží Burgundiana, který běhá tudy. A já tím si že pomaličku tlačím dopředu. Co je pro mě blbě, je zde toto. Bohužel. Myslel jsem si, že jsem volnutej, ale myslím si, že tu bude právě díra. Konvertuju nepřátelskou jednotku. Škoda, že tu nemá toho paladina. Ten by věřím, že by mohl je pěkně potrápit. Naše obléhání teda stále funguje, platí. Onager od Armence. Tlačíme, co můžeme, celkově frontálně. Flemish Revolution! Přichází Flemish Revoluce. Nevím, jestli je to úplně ideální, navíc nemá kompletní upgradey. Ještě mu zbývá armor. A do těch lučišníků já myslím, že to strašně umře. Dodělávám volu, protože nechci, aby se mi samozřejmě někudy prosekal nepřítel. Flemish Revoluce. Myslím si, že to nemá úplně. Myslím si, že to nebylo vhodné posílat to proti nám, ale vzít celou tu revoluci a možná jít normálně na mě, tím hořejškem. A zkusit se probourat těma pěšákama. Protože když jim uděláte Arson, tak oni mají docela i solidní útok, co se týče že jo, budov. Na kopníka mají hodně velký útok, mají dva proti buildings. Takže udělat Arson a zkusit to s těma prosekat. Kolik mají oni vlastně do kavalérie? No, oni mají celkově strašně velký útok, co se jízdy týče. Bohužel proti ním tady spousta střelců a oni už nezvládají vlastně to vybojovat. Takže nepřátelský raidy ani nefungovaly moc. Bohužel oponenti to neustáli. Měli jsme možná ke konci až takhle jakoby lepší kombinaci, ale málem nás protlačili, jak už se dostávali přes naše linie, přes naše hrady málem, tak už tam to bylo dost nebezpečný.
ale líbí se mi, jako byli tady střelci, že jo, slušnější jízda a hodně dobrá pěchota a pěkně to mixovali mezi sebou. Naštěstí my jsme odpověď našli a byli schopni to vyhrát. Já jsem stále kontroloval tu vodu, takže tam žádný fishboomek rozjetý být nemohl. Ale i tak, no, mají docela pěkně udělat ekonomiku, když se podíváte těch struktur, jak to mají postavený, to je neuvěřitelný. V tomhle byli před náma, ale my jsme si zasedli na zlatu. Dokonce teda jsme začali dělat už i trade, což je fajn. Ale ovládli jsme zlato a tím ovládáte vlastně mapu. A myslím si, že oni teda ten trade neměli úplně zas tak brutálně dobrý a aktivní. Ale aspoň něco měli, aspoň něco. 54. 58 si dokonce nese červený. Tak to jde, to celkem jde, to není špatný. Já myslím, že jsem tu měl taky nějaký vozíček. No, ale jsme to měli horší. Já bych musel jezdit až tam dolů, aby se to vyplatilo, že jo? Jenže já jsem jezdil úplně někam jinam. Tak co se dá nadělat, no? Tady možná to měl zrušit Zajda, ten... Nebo jestli to chtěli udělat takhle kluci potom. Ten tady dole je lepší, takže bych ty... markety zde potom zrušil, abych se mohl udělat ještě třeba dva. A rozjeli bychom naplno trade. Taky myslím, že byl návrh od kluků, jestli bychom udělali třeba trade na vodě. Ale no, chtělo by to asi tady pak udělat nějakou stone gateu, také na tom růžku udělat třeba doky tady, abych ty doky si nechal zde a jeli bychom na vodě. Taky by to asi nebylo špatný. Ale tak nakonec jsme si vítězství vzali. Ale trvalo to. Tohle bylo jako celkem pěkná hra, napínavá si myslím. Takže hezky kukatelná Zajda, nádherný killy, jako ty berberský lučišníci to prostě likvidovali. My jsme mu akorát dělali kompars Zajdovi. Co se teda týče Japonce, jak má nejvíc killů z nich, ale ty ztráty jsou veliký, celkově na jejich straně jsou obrovské ztráty. Mně se povedlo mít poměrně pěkný eko, když teda mám samozřejmě bonus, že jo, plus reliky. No by nebyly špatný, ten imp time byl fajn, škoda, že jsem neměl jak to impu pořádně využít. A vidláci, myslím, že všichni jsme se dostali z toho docela dobře. Myslím, že jsem tam nezmiňoval, ale snad jeden čas byl flafík na 15 vesničanech, ale vidíte, jak to vyboomil. Takže jako fakt bomba. Já vám všem děkuju moc za sledování, jako vždycky. Zatím se mějte, ať se vám daří a já se na vás budu těšit u dalšího videa.